Ve studiu s námi také Ondřej Kovařčík, majitel 3 třineckých titulů. Ondro, hezký večer. Zdravím, hezký večer. A jaký je návrat do Třince po sezóně ve Finsku? Tak určitě příjemný, konečně začalo svítit sluníčko taky trochu, takže si nastavuju trochu vitamínu D oproti tomu, co je tam, takže já jsem tady rád, můžu se koukat na dobrý hokej a přeju klukům, aby to dotáhli do konce. A ve Finsku bez sluníčka celou sezónu? No, tam je to s tím sluníčkem takové trošku horší, no, tam hlavně listopad, prosinec, ještě než nenapadne sníh, tak je tam hodně tma a když už tam jako je nějaké světlo, tak to vypadá tak, jak to teďka vypadalo poslední 2 týdny tady, takže nic moc. Takže jdeme od meteorologie k hokeji. Co hokej ve Finsku, v Jokuritu? Jak to šlapalo, fungovalo s Michalem? Byla taková sezona na horské dráze trošku, nahoru dolů a jsem si prošel řadou zranění a když jsme se třeba do toho konečně dostali, tak jsem se zranil, nebo bracha se zranil, takže to bylo takové zvláštní v tomhle, protože jsem ještě nikdy takhle zraněný nebyl přes sezonu. Ale začátek jsme měli výborný, potom bohužel se týmu moc nedařilo a potom jsme se s tím prali a honili jsme to potom až do konce a bohužel jsme tu díru, do které jsme spadli, už nedohonili a obod nám uteklo playoff. Ano, 3 výhry v řadě na konec základní části nestačily. Nestačili, no, my jsme hlavně leden byl hodně tragický z naší strany, ale jsme prohráli hodně zápasů a nechali jsme si to utéct a jak říkám, pak už jsme to prostě honili do poslední chvíle a bohužel nám to uteklo. No. A jak jste se s Michalem podporovali v těchto náročných časech, ať už sportovních nebo co se týká zranění? Bydlíte tam spolu nebo každý někde jinde? Jak to funguje? Máme byt asi minutu chůze od sebe, takže určitě jsme byli pořád spolu nebo něco. Že tam byl jeden Čech, Libor Zábranský s náma, takže jako to bylo super, že jsme tam mohli být spolu, aspoň když už bylo nejhůř nebo něco, tak jsme mohli zajít na večeři a probrat to. My už se připravujeme a těšíme se na další rok. No. Který bude, předpokládám, taky v Jokuritu. Co trenér? Vztah s trenérem, s vedením klubu, všechno v pořádku? No, tak trenér je bývalý hráč NHL, Olli Jokinen, který má přes 1000 zápasů, takže ten má strašně hodně zkušeností, které se nám snaží předat a je to takový ten trenér, který nastupující generace trenérů, takže má takové, řekněme, jiné metody, než měl Venca. V čem jiné? Ale je takový trošku více otevřenější a nechává... Kamarádštější a nechává nám trochu více volnosti. A co se týká vašeho stylu, protože minulé finále proti Spartě, vaše formace s Nestrašilem byla klíčem možná ve finále k titulu. A co hokejově ve Finsku, jak vám to tam sedí, co se týká finské ligy? Prosím? Co se týká finské ligy, jak vám sedí styl hokeje, protože hodně se bruslí asi, nepadá tolik gólů. Já už jsem na to ptal hodně lidí a říkám, že je to rychlé a hrajou tam hodně šikovní hráči, že ta kvalita, ty skills těch hráčů individuální tam jsou, nechci jako urazit tady českou extraligu, ale jsou tam ti kluci šikovnější prostě. I v tom týmu, kde jsme přišli, tak tam byli mladí 19-letí kluci a když já jsem viděl, co tam s náma dělají na tréninku, když jsme dělali 2-2 nebo tak, tak jsem se celkem divil. No ale zvládli jste to a dorovnali jste je, nebo jste je přeskočili? Prosím? Dokonce jste je pak přeskočili, protože... No, my jsme se o tom bavil s hodně klukama, i co hráli v zahraničí, že oni ti kluci někdy vypadají šikovní na tréninku, ale potom v tom zápase jsou trošku ztracení, že nemají takovou hokejovou inteligenci, jako máme my třeba Češi a... Je to znát, ale jak říkám, ti kluci tam jsou fakt šikovní a pracovití a určitě správným koučíkem se můžou z nich stát hodně dobře hokejisti potom. Teď zpátky v Třinci, 3x jste úspěšně hráli o titul a teď konec sezóny velmi brzy. Jaké to je? To je hodně velká změna. Je to hodně zvláštní, jak jsme skončili, tak myslím, že říkám, jsem se bavil s brachou, že vlastně já jsem nevěděl, co se sebou, že konec tak brzo. Naštěstí my vlastně bydlíme tady, takže já můžu aspoň tady chodit na hokej a dívat se, ale jako nebudu lhát, rád bych si zahrál. Jaké jsou rozdíly toho Třince, co vidíme, s tím loňským? Vnímáte nějaké? Já bych řekl, že ani tak ne, hlavně v tom playoff kluci přepli na ten playoff mod a abych řekl pravdu, taky po té základní části jsem jim moc nevěřil, ale podle mě se to zlomilo druhým nebo třetím zápasem se Spartou, kdy jsme si psali s brachou, že Třinec to vypadá, že si půjde znovu pro titul, protože ta hra, kterou předváděli a kterou se prezentují, je na playoff dělaná.
A co ve Finsku životní styl? Sauna a tak dále, další zajímavé věci, které tam jsou? Sauna a hektolitry kafe, no, to je finský styl a tam sauna tam je, my máme saunu i v bytě, takže to bylo pro mě taky velké překvapení a trošku mi to tady chybí. Ondro, díky, že jste dorazil, ať se daří zdravotně, ať se daří taky hlavně hokejově ve Finsku, až to zkrátka jde. Jo, díky moc.